řízením budeme pokračovat. Takže prosím, promítněme tu tabulku, a protože ten protinávrh teda vznáší Pavel Blažek, tak poprosím, aby teda komentoval, kde došlo k těm změnám. Tak, děkuji, pane starosto. Já si dovolím pojednání nás tady koaličních partnerů, nebo respektive opozičních, nás deseti. Tak jsme tam udělali změny v tom, že jsme přidali pouze jednu položku. Bylo nám vysvětleno, že ostatní položky, které jsme navrhovali do rozdělení přebytku, jsou víceméně pokryty. Takže jednu jedinou, a to je realizace projektu na bazén. Jestli to může být, ano, tady tato položka, řádek 170, excelovská tabulka, bazén dokončení projektové dokumentace, položka 2 miliony. Ostatní položky jsme ponechali, i ty, které vzešly z rady, to znamená samozřejmě rezerva na Lidl, budeme rádi, když se povede ta rekonstrukce i areálu zdraví za přiznání nějaké té dotace i zimního stadionu. Možná jsem teď to řekl prioritně opačně, ale myslím, že si rozumíme. Takže jediná položka, která byla doplněná, v podstatě jsme byli vstřícní vůči vašemu návrhu, nic jsme neměnili, nic jsme neořezávali, pouze jsme teda přidali tu položku bazénu, a budu rád a doufám, že i vy zase tímto podpoříte tento náš návrh, tak jako my jsme ponechali vše, co jste navrhli vy a vzešlo z rady. Děkuji. Děkuji za tu prezentaci i za vstřícnost. Našli jsme průnik na většině věcech. A je škoda, že vlastně už tady ten protinávrh není teda nastaven, aspoň z mého hlediska, jako průchozí, protože právě ten bazén, si myslím, že je to nešťastně pojmenováno jako dokončení projektové dokumentace. To bychom byli prostě sami proti sobě v tuhle chvíli, vzhledem k tomu, že ta studie uvažuje s místem, které už neuvažuje ta pořizovaná územní studie, nová jednak, a druhá, k základním rozpočtu jsme vyčlenili peníze na studii, která se má zabývat rekonstrukcí toho stávajícího koupaliště, v rámci níž bychom chtěli prověřit i umístění krytého bazénu. Takže z tohohle důvodu mi tady to teď prostě nedává smysl, já kvůli tomu jenom budu proti. Pan Kaše. Nepřihlášen. Možná to nebylo přesně sformulováno. Zaprvé studie nečiní žádnou možnost žádat dotaci. Za druhý, já se kloním k tomu, abychom opravdu, pokud byste jaksi podpořili náš návrh, těch 2 milionů na projekt, bez dalších komentářů. To znamená, abychom se znovu sešli a nad tím projektem se zamysleli a situovali ho tam, kde bychom našli nějakou vzájemnou vstřícnost, tak kde bychom se shodli na nějakých vzájemných jaksi prioritách. Čili není to vázano na to, že se musí v něčem pokračovat a že to někde musí být. Já teda navrhuji jenom tak, aby bylo řečeno, že na toto budou tyto finance uvolněny, a pak lidi, kterým skutečně na tom záleží, aby to tady vzniklo, abychom pomoc využili jedinečnou možností dotace, jsme se sešli a naprosto bez politických jaksi ambicí a bez vzájemných nenávistí, naprosto pragmaticky se rozhodli, co je reálně a kde, a našli společně jaksi souhlas. Čili já bych to nevázal na to, že to musí být podle něčeho a že to někde musí být. To by bylo věcí pak velice jaksi pragmatického jednání bez ohledu na to, na jaký straně opozice, koalice stojíme, ale prostě, že bychom si řekli, ano, máme 11 000 obyvatel, většina novospěrské, podstatná část by to využívala. Pojďme se bavit chladně, pragmaticky a nějak jako zapomeňme na to, co bylo, a protože ta možnost získat finance je obrovská a nebude se opakovat. Takže takhle bych to bral já, nebylo by tam žádný jaksi kde a nic, další by bylo věcí jednání. Prostě takhle děkuju. Než dám slovo Pavlu Blažkovi,
Souhlasím. Chladně pragmaticky. Takže, chladně pragmaticky. Je nějaká studie, to ten bazén uvažuje na nějaké konkrétní místo. Na tom místě to prostě už nejde. Vzhledem k nově pořizované územní studii. To znamená, že ta studie toho bazénu, kterou v současnosti máme, by bylo potřeba přepracovat. Takže ta částka by musela, nebo ta položka by se musela jmenovat jako pořízení nové architektonické studie na relaxační centrum VM nebo tak něco. Pokud bychom vyčlenili v základním rozpočtu peníze na studii, která se zaměřuje na koupaliště na Paloukách a prověřuje tam i možnost toho umístění krytého bazénu, tak bych začal tím, čistě pragmaticky. A čistě pragmaticky dotaci lze žádat až na základě vydaného stavebního povolení. Jo? K tomu teda jako je ještě velice dlouhá cesta tady od tohohle. Takže to prostě nedává v tuhle chvíli smysl. Jo? Takže já navrhuju, ano, bazén ano, ale začněme tak, že prověříme možnost umístění toho zařízení do místa, kde už zařízení outdoorové v tomto smyslu existuje. Jo? Teď bychom schvalovali peníze na něco, co jako nedává smysl do toho místa, do kterého to bylo uvažováno původně. Pavel Blažek. Já si myslím, že ten návrh nerozporuje tvrzení kolegy Kašeho, to znamená, že kdybychom ty peníze alokovali a uvázali na projektovou dokumentaci, neznamená to, že musí být striktně za školou, že to tak řeknu. Samozřejmě je tam teďkom řešena nějaká nová studie celého toho území, kde se bohužel dle mého názoru s bazénem nepočítá, respektive ono se tam v podstatě nepočítá se sportoviště. Já jsem to neviděl, ten nový, jo, je to pracovní nějaká verze, takže víceméně tak nějak, jak zjišťují si informace, tak se sportovišti, které zde byly původně plánované v nějakém prostoru, nepočítá, počítá se zde trošičku úplně s něčím jiným. Ale to je o těch prioritách, co tam chceme nebo nechceme. V pořádku, budeme řešit ten prostor jiný, budeme řešit ten prostor na stávajícím koupališti, nějakým způsobem zjišťovat, zda lze nebo nelze. Ale myslím si, že kdybychom ty peníze teď zablokovali a potom je navázali na případné zjištění, zda lze v tomto prostoru, no tak budou investovány tady, já to nevidím nic špatného a zcela, jak ty říkáš, zcela pragmaticky to má zase podle mě svou logiku. Takže, jak říkám, je to o vstřícnosti všech 23 zastupitelů vůči sobě a vůči svým návrhům a tady se ukáže, jak kdo je vůči komu vstřícný. Dobře, ale já si myslím, že ten, jako když pominu to, že jsme tu akci zastavili v loňském roce a naštěstí teda nebylo profinancováno 3,6 milionů na ten zbytek té projektové dokumentace, tak ten vstřícný krok ale nastal v tom základním rozpočtu, kde jsou vyčleněny finanční prostředky na to prověření toho umístění krytého bazénu v jiné lokalitě. Jo? Takže ten vstřícný krok za mě už tady je. Jo? Tohle by byla nějaká nástavba prověření prostě do původního místa, kde už teď víme, že to být nemůže, nebo není to tam uvažováno, může to tam být, ale není to tam uvažováno v rámci té studie. A ta studie mimo jiné, nevíte o tom nic, protože jako jsem považoval za férové to v prvé řadě tu pracovní verzi, pokud to je rozpracováno, projednat s vlastníky. Jo? To k tomu by mělo dojít v příštím týdnu. Jo? A teprve na základě toho s tím pracovat dál a seznámit s tím i zastupitel a tak dále, ale těch vlastníků se to bude týkat především. Jo? Takže to proto. A jinak ta územní studie samozřejmě, když zastavujeme tak velkou plochu s velkým počtem uvažovaných nových obyvatel té plochy, tak s občanskou vybaveností a občanskými stavbami počítá. Jo? Akorát do jiných míst třeba. Já jenom doplním, tu logiku to právě má, vy jste byli vstřícní a prověří se jiná oblast a na ní by se právě navázalo touhle sumou a nějakým dalším řešením. A jenom si dovolím trošičku rýpnout starostu tebe. Já jsem v podstatě, jak to tak přibližně vypadá, ta pracovní verze, a nebudu to teď dál rozvádět, tak si myslím, že jsem ji poprvé viděl na tvém Facebooku, jo. Neviděl, to je jako úplně, to byl počáteční. Tahle, kdybych nechtěl, aby to tam bylo někdy vidět, tak by se tam v životě jako neobjevilo, jo. Zkuste někdy možná uvažovat nad tím, že některé věci nejsou jako omylem nebo náhodou.
To byl koncept, který byl pro potřeby jednání s hejtmanem a zapříčnilo to to, že ten náhodně vybraný obdélník, kde si v poli určený pro výstavbu hasičské stanice, se nám možná podaří nasměrovat, respektive už ta dohoda je s krajským ředitelem hasičů, panem Němcem, že se nám to podaří nasměrovat do polygonu, který bude součástí té struktury, která by měla struktury cest a zastavitelné území, která by měla v rámci toho celého území vzniknout a která to území využívá hospodárně a celkově proti té původní územní studii. Jo? A to, co se objevilo na tom Facebooku, tak tam byly prostě bloky velké, jak někde z Prahy nebo z Brna, takže každému muselo být jasné, že to je to měřítko je úplně jako mimo naše město. Jo? To samozřejmě byl takový první výstřel, který jsem si vyžádal pro účely toho jednání. Jen říkám, odkud jsem čerpal. Jo? Jo? Tak, já bych jako v tuhle chvíli asi nechal hlasovat o tom protinávrhu, pokud tak má zůstat s tím bazénem, tak bych nechal hlasovat o protinávrhu, který jsme teda viděli na plátně. Pokud k tomu ještě někdo něco nemá, nikoho nevidím, tak prosím, hlasujme. Pro 9, takže usnesení nebylo přijato. V tom případě hlasujeme o původním návrhu, který se liší pouze v finančních prostředcích uvolených na dokončení projektu na bazén. Hlasujeme teď. Pardon, tak stop. Pavel Blažek byl přihlášen. Já teda, jestli můžu, neprošel nám náš protinávrh. Moc mě to mrzí. Ten počet hlasů byl jasný. Opět 13 bylo proti. Takže tím si to dovolím okomentovat, nicméně teď k tomuto návrhu, tedy teď se bude hlasovat ten původní, respektive ta verze 2, která přišla včera, jestli se nemýlím, tak já si dovolím trošku okomentovat, ač nám z toho vypadl teda ten projekt na dokončení nebo na nějakou realizaci bazénu, respektive budu to pojmenovat, ty 2 miliony, každopádně budu i pro ten váš návrh a ten hlavní důvod je jasný. Chci podpořit zimní stadion, chci podpořit rekonstrukci zimního stadionu, pokud možno za předpokladu získání dotací a budu i rád, když se povede i ty další akce, jako je Areál zdraví a další. Tak i tak budu opět vstřícný vůči stávající koalici 13 zastupitelů a váš návrh, který vzešel z rady, vám podpořím. Velice si toho vážím. A stejně tak já chci zmínit, že my podpoříme zimní stadion, na tom se shodneme, podpoříme opravu městských chodníků, komunikací, na které jde možná rekordně vysoká částka. Podpoříme stejně tak dům s pečovatelskou službou, na tom jsme se shodli taky a jsem velmi rád, že byl aspoň za sebe určitě, že podpoříme i konečně posun vpřed nebo vstříc rekonstrukci areálu zdraví. Prosím, hlasujme. Proce 3 pro. Rozdělení přebytku hospodaření bylo schváleno. Děkuji paní inženýrce Pólové, děkuji zastupitelům a poprosím pana Šilhavého dalšímu bodu. Ještě jednou dobrý den všem. Oddělení investorské činnosti je předkladatelem materiálu týkajícího se rekonstrukce zimního stadionu ve Velkém Mezříčí. Materiál je rozdělen do těchto bodů. Bod římská 1 týkající se informace o podání žádosti o dotaci k Národní sportovní agentuře.
Bod římská 2 se týká návrhu na schválení realizace rekonstrukce zimního stadionu. Zde je navrženo doplnění textu, kde realizace je podmíněna přiznání dotace a to doplnění bylo minimálně ve výši 40 milionů. K těmto bodům jsme společně s kolegy, kteří žádost o dotaci zpracovávali, připraveni zodpovědět vaše dotazy. Bod římská 3 se týká odkupu spoluvlastnického podílu na zimním stadionu. Představí inženýrka Kašporová z odboru správy majetku a bytů. Bod římská 4 týkající se financování celé akce. Zde je připravena zodpovědět dotazy inženýrka Pólová. Zde je teda ještě navrženo změna termínu v bodě 3, kde místo původního termínu 23.2.2021 je navržen termín 13.4.2021, kdy budou známy konečné rozpočtové náklady z prováděcí dokumentace, které jsou třeba ke stanovení výše úvěru. A nyní bych předal slovo panu starostovi. Děkuji. Já bych jenom chtěl říct, že v případě návrhu tohoto usnesení budeme hlasovat o každém bodu tohoto usnesení samostatně. Vzhledem ke komplikovanosti tady toho usnesení. Tak, pan Šilhavík, bodu číslo římská 1. Můžete to, když tak, asi vždycky jako přečíst, abychom přesně všichni věděli, o čem budeme hlasovat. A vrhneme se na diskuzi a hlasování. Takže bod římská 1. Zastupitelstvo města bere na vědomí podání žádosti o poskytnutí dotace na akci rekonstrukce zimního stadionu ve Velkém Mezříčí do výzvy číslo 13/2020 vyhlášené Národní sportovní agenturou. To se týká pouze toho, že jsme podali žádost. Předpokládám, že k tomu diskuze nebude, přesto dává možnost. Nikoho nevidím, prosím, hlasujme. Pro. Bod římská 1 tohoto usnesení byl přijat. Bod římská 2. Zastupitelstvo města schvaluje realizaci akce rekonstrukce zimního stadionu ve Velkém Mezříčí. Předpokládané náklady jsou ve výši 82 535 021 korun. V této částce není zahrnuta cena za odkup movitých a nemovitých věcí ve vlastnosti Aqueco Gastro SRO. Realizace je podmíněna přiznáním dotace minimálně ve výši 40 milionů korun. Tak, tady samozřejmě nastává trošku taková nejistota v tom, že tady sice v rámci usnesení operujeme s nějakou cenou, ale ta cena je jako značně pohyblivá. Hodilo by se rozhodně, pan Šelovnický, když tak doplní, zmínit, že začátkem tohoto týdne na základě požadavku, který vyvstal vůči projektantovi, si před dvěma týdny nám byl zaslán zpřesněný rozpočet a ten je zase o něco vyšší než ty náklady, které jsou tady uváděny. Ta cena je prostě jakýsi jako živý element, k jehož přesnění dojde až po získání dokumentace pro provedení stavby, respektive vyhotovění výkazů výměr a vysoutěžení. A tam bude teprve jako jasno, vlastně jasno bude, až ta stavba bude hotová, jo? Úplně jasno, ale tam budeme nejpravděpodobněji jako znát tu reálnou cenu, která se tady s tou realizací bude pojít. To jsem považoval za férové vám tady sdělit, abyste o tom viděli. Přihlášen k bodu římská 2 je pan Blažek, první. Já jenom k tomuto bodu, jenom se dotážu, pane starosta, abych pak pokračoval. Svý se stane, že nedostaneme 40 milionů a 39 milionů 999 korun. Tak to akce padá. Což si myslím, že je špatně, kvůli jedné koruně. Podle mě teď na to naváží, jo, protože my si tady dáváme nějakou podmínku, kterou podle mě vůbec dávat nemusíme. Kdybyste tam nechali pouze to původní znění, realizace je podmíněna přiznáním dotace. Dotace bude přiznána, nám se nebude zdát ta částka, kterou jsme získali, bude prostě ten limit třeba po těch 40 milionů, taky stejně realizovat nemusíme.
To už záleží jenom na nás, jestli ji budeme nebo nebudeme realizovat. Tak proč si tam teď dávat podmínku? Když se o tom bavme, až tu dotaci získáme. A jakou? Ta podmínka je úplně zbytečná. Ano, nechat tam pouze jenom to znění, jak jsme tam měli původně. Realizace je podmíněna přiznáním dotace. Bude, dotace nebude přiznána, padá všechno. S tím souhlasím. Dotace bude přiznána, ta částka se nám nebude líbit, ta částka bude pro nás nízká, no tak dotaci prostě neuděláme. A je vymalováno. A tak se o tom bavíme až potom. Teď jsme v limitu 40-50. Jo, teď, když tohle schválíme, tak jsme 40 minimum, 50 max, jo, to je dáno podmínkama. Proč si, jo, pak se o tom bavíme. Tomu já nerozumím. Musím uznat, že s tebou souhlasím vlastně. No, na to něco je. Další je František Komínek. No, já bych chtěl ještě připomenout k té ceně. Na začátku bylo nějaké zadání, byly nějaké zadávací podmínky, proběhlo nějaké výběrové řízení, z toho vzešel vítěz, byla uzavřená smlouva a všechny smluvní strany jsou povinny tou smlouvou se řídit. A kočírovat to a koordinovat to, aby výběrové řízení a uzavřená smlouva byla dodržena. Já pokud se nepletu, tak jsi byl přítomen na posledním jednání s projektantem a neuvědomuji si, že bys nějakým způsobem našel, v čem se ta cena jako zvýšila, přestože jsi byl od začátku toho projektu. Sám jsi to říkal, jak je to možný, a sám jsi nepřišel vůbec s ničím, proč se to tak stalo. No. Ten projekt jsme nechali běžet tak, jak byl nastaven. My jsme se jenom postavili o to, aby byl dokončen a abychom podali tu žádost o dotaci. No, tak. Takže jestli se to vyšplhalo do téhle ceny, tak to bylo nastaveno špatně. To se pleteš, protože já jsem u jednání byl po roce, nebyl jsem celou dobu. Na tom jednání jsem říkal, že jediný, kdo u toho byl celou dobu, tak je místostarosta Smažil. Ten byl před i po. Já jsem byl přizvaný po roce. A ty některé ty položky, kde vidím nesoulad, já jsem je tam jmenoval, tak neříkej, že jsem na nic nepoukázal. Já jsem na ně upozorňoval. Položky, které udělali rozdíl 30 milionů, jo, to mě nechceš vykládat jako projektant. Já se s tebou jako nechci hádat, jenom sám víš, že to je nesmysl a že to bylo zadáno tak, aby to bylo průchozí, aby to působilo tak, že ta investice nebude zásadní a přesto, že se tam nic nezměnilo. Tam se nic nezměnilo, nic, vůbec nic. Jo? Tak došlo k navýšení té ceny. Jo? Tak mě řekněte, kde došlo k té intervenci, kde došlo jako k tomu rozšíření toho projektu, že ta cena tak narostla, protože já to teda nevím. Jo? Ten projekt zůstal tak, jak byl zadán na začátku. Pan Velička je další přihlášen. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já v rámci té dnešní diskuze vlastně vůbec nechápu, o čem se bavíme. Zažili jsme si hodinu a půl diskuze právě v okamžiku, kdy měl bývalý starosta podepisovat smlouvu na rekonstrukci zimního stadionu. Bylo to hodinu a půl 26. června 2019 a tam se šermovala úplně s jinými čísly ze začátku. A já to říkám ne kvůli tomu, že nevěřím, že v rámci dnešního zastupitelstva podpora rekonstrukce zimáku neprojde, ale říkám to z toho důvodu, aby jsme si osvěžili teda, co bylo řečeno. Možná cena, když se ptal tenkrát Radek, jestli se bavíme 30, 40, 50, 60, říká se až 80 milionů, jestli nebudeme brát na zřetel tehdejší petici zdejších podnikatelů, zabývat se vůbec umístěním případného někdy nového stadionu. Zase neříkám to kvůli tomu, že bych nebyl srozuměn a nerespektoval většinové rozhodnutí zastupitelstva. Říkám to k tomu, jak to bylo tenkrát nastaveno. Pan Blažek doplňoval pana starosty, město to bude stát 25, možná teď to přeženu 30 milionů. To znamená, že je to v té intenci, která je potřeba na opravu zimního stadionu, toho nejnutnějšího, kdyby dotace nevyšla. A to si myslím, že se můžeme potom regulérně bavit o tom seznamu, který pan Minář tenkrát nám vysvětlil,
co všechno už bylo zrekonstruováno a co je možné zrekonstruovat. Od pana Bílka tenkrát zas nějakým způsobem bylo řečeno, že respektujeme váš koaliční program a víme, že je nutné zrekonstruovat zimák na Rudolfáku. Jenže se bojíme toho, že to bude průšvih, protože to v podstatě nikdo nekoordinuje. Dospěli jsme v projektu, který jsme nechali, který jsme nezastavili, tak jak byla příprava bazénu, do okamžiku, kdy se bavíme o tom, o čem jste nás přesvědčovali, že to není možný, že se tam nedostaneme. A tenkrát jste z nás s prominutím dělali věštce a vizionáře. Mimochodem to, že bude zastavená jedna sezóna celá, tak to jsme před covidem vlastně nevěděli, takže vlastně ten vizionář byl i pan kolega Kaše. A je to velmi poučný si ten záznam hodinu a půl pustit a pak říkat něco tady na zastupitelstvu o vaší velkorysosti vůči nám. Je to přesně naopak. Respektujeme to, že jsme nezastavili tuto potřebnou záležitost. Věřím, že bez všech hlasů, ať už je to 13-10, takže to většinově projde tady tenhle návrh, protože je smysluplný. Ale chtěl bych, aby při takto velkých investičních akcích do budoucna to bylo fakt nastaveno od začátku, že si nelžeme do vlastní kapsy. Děkuji. Já bych chtěl reagovat na slova pana Františka Komínka, že jsem byl u všech jednání. Nevím, kde jste tu informaci vzal. Posledně jste to říkal, když bylo jednání přímo s projektantem, tam jsem to nekomentoval. Pak jsem s ním osobně mluvil, poté, co jste s ním mluvil i vy a rozešli jste se, a bylo mně řečeno, že, nebo ujistil mě v tom, že se mnou toto, nebo za mé přítomnosti to jednání dříve nebylo. Jmenoval tam vás a pana starostu Komínka, že minimálně na třech jednáních tohle proběhlo, ale já jsem u těchto jednání nebyl. Čili je potřeba mluvit pravdu a vůči tomuhle se vyhrazuji. Pan Božek, přihlášen další. Já jenom krátce si dovolím reagovat na pana Voličky, protože mě jmenoval. Ano, v té době jsem mluvil o cca 30 milionech, vy ty čísla určitě máte zjištěné, asi máte víc času, než já koukat na zpětě na hodinu a půl videa, já teda ne, ale jenom na okraj. V té době jsem měl takové informace, které potvrzovaly tu sumu, o které jsem hovořil. A sám starosta dneska tady řekl, že ta cena se vyvíjí, teď necituju přesně, zase už si přesně nepamatuju to slovo, tak mě oprav, Alexi, že ta cena je plovoucí, že se vyvíjí, že se mění. Ano, změnila se, ale to já neovlivním. Tenkrát ta suma byla taková, o které jsem hovořil, tak tady nemluvte o něco o lhaní do kapci, zrovna vy. Jo? To je jako jenom na okraj. A já teda teď už půjdu přímo k tomu bodu, protože nechci se zase sklouzávat do nějakých diskuzí o něčem, co není na programu. Na programu je teď zimák. Já bych poprosil, jestli můžu, nebo jestli chce, někdo se chce vyjádřit, tak klidně, ať se vyjádří ještě předtím, než dám protinávrh. Já bych poprosil, a teď v bodě římská 2 dávám ten protinávrh, a já už jsem ho komentoval, proč. Protože proč si limitovat 40 miliony, když to kdykoliv, když se nám to nebude líbit, až ta dotace bude přiznána, a pan starosta to vlastně v podstatě akceptoval, nebude přiznaná, tak se to prostě zastaví. Ale těch 40 milionů je podle mě zbytečná, úplně zbytečná nějaká další podmínka. Takže můj protinávrh je ten, aby to zůstalo v tom původním znění. To znamená, ta poslední věta by zůstala, realizace je podmíněna přiznáním dotace. Fajn. To doplnění jsem tam chtěl já na těch 40 milionů. A bylo tam proto, že já vám řeknu, co znamená korigace toho projektu, jo? Nebo tady toho záměru. Ta korigace znamená to, že se úplně vykašleme na ten projekt a uděláme to, co tam je to nejnutnější. A to je odhadnuto
Michal Hořík mě může ještě doplnit, je to odhadnuto zhruba na nějakých třeba 30 milionů. Takže tímhle s tím, tady tou podmínkou, jsme chtěli deklarovat to, že minimálně chceme, nebo uvažujeme prostě zisk tady těch finančních prostředků, aby to dokrytí nebylo o tolik vyšší oproti tomu, co by znamenalo rekonstruovat to, co tam je zkrátka teď. Taky bych nerad zavředával další diskuzí, jenom se vyhrazuju oproti tomu, co říká tvůj kolega František jako projektant, když říká, že to mělo být korigováno a tak dále. Jo? Protože to jako vůbec to jako neskoušej tady jako říkat, jo? Takovýhle věci, protože to jako myslím si, že jsi u toho byl jsi u toho několikrát a neslyšel jsem teda od tebe, jako na čem by to narostlo. Jo? Jo, tady jako řešením by bylo tak maximálně jako polovinu toho jako tahle odseknout a vyhodit pryč, ale to víte, že se jaksi neslučuje s tou žádostí, která byla podána. Takže opravdu bych nerad jako zabrušoval tady do těch věcí. Pan Šilhavý mě ještě doplní možná, co se týká té ceny, protože to je další věc, která si myslím, že by tady měla zaznít. No, já bych teda tady předeslal, aby tady zaznělo taky, že no, vlastně už projektant vždycky na těch jednáních upozorňoval, že bude jakoby ten propočet, jedná se o propočet, ne vyloženě položkový rozpočet, vychází vlastně z reálných cen, jo, ze zkušenosti jeho a z reálných cen. Takže propočet sice vychází z cenové soustavy, ale oni ho vlastně o 30% jako snižujou na vysoutěženou cenu, jakoby reálnou vysoutěženou cenu. Takže teďka, když vám řeknu, že ten propočet poslední, co byl, tak byl na 84 milionů 600, tak vychází z reálných cen a pokud se budeme bavit o finálním produktu jako rozpočtu projektové dokumentaci provedení stavby, tak tam bude vycházet plnohodnotě z RTS cen a ten samozřejmě ten rozpočet tam může být vyšší, ale nebude to ten reálnej. Jestli jste mě pochopili klidně, nebo chopili, tak klidně se ptejte. No, ale je to jako na základě nějakých zkušeností z jiných projektů, jako jo, jsou to pořád jenom odhady. Jo. Ale to teď jako nevyřešíme, teď jde prostě o to, jestli v té akci budeme pokračovat, jestli se dohodneme na způsobu jejího financování. A to je asi vše, jo, to je teď předmětem dnešního jednání. Paní Urdová, ještě přihlášena. Já bych měla ještě poznámku k tomu korigování těch nákladů. Já jsem také u některých jednání byla naposledy 13. ledna 2020 a propočet z té doby zněl na 60 410 000 DPH. Děkuji. Dobře. Proč si myslíte, že to narostlo o tolik, kolik to narostlo? Tak to bohužel nevím, protože já jsem u dalších jednání nebyla, ale předpokládám, že tam bylo asi uděláno něco, co v původním propočtu nebylo. Nevím. Možná to nebylo v propočtu, ale jako z hlediska zadání nebylo změněno nic. Jo? Pan Kratochvíl. Takže dobré odpoledne. Já bych se jenom chtěl zeptat. Ta cena 82 milionů, to je z DPH nebo bez DPH? S DPH. To je z DPH, jo. Bez toho podílu. Jo, děkuju. Tady je předmětem dnešního jednání. Pavel Blažek. Tady v podstatě kolegyně Jurdová, která vychází předpokladám ze sněhu materiálu. Jenom Jiřínko, prosím tě, který to byl datum, jak jsi to říkala? 13. ledna 2020. 13. To bylo poslední jednání s projektantem, kterého jsem se zúčastnila. A 60? 60 milionů 410 z DPH. 13. ledna, pane Veličko. A vy jste mě citoval, tuším, květen června. Vidíte, že ty ceny se doopravdy měnily. A já v té době jsem doopravdy mluvil o hodnu to, co to bude stát město, z čísel, které byly reálné a které byly prostě dány a o kterých já jsem věděl o ničem jiným. No. A teď se to změnilo. Ono se zapte mě za to třeba. No, tak jde o to, že ten projekt se jako, že zpřesňuje a vyvíjí a tím prostě se mění ta cena. Jako, vemte si, že teď máme rok poté a ten projekt je v nějaký fázi jako mnohem propracovanější, než byl 13. ledna 2020, kdy jako to bylo co? To byla studie možná tak jako, jo, něco v tom smyslu, nehotová studie. No tak to jsou jenom odhady, jo. Takže jako nerad bych tady poslouchal, že se mělo něco korigovat, jo. Zvlášť někým, kdo by o tom snad měl něco vědět možná. Tomáš Bílek. No já bych chtěl tady podebatovat jenom o těch cenách, jako já doufám, že mě tady chlapi investiční nebo pan Kozina, že mě tady doplní, ale to jako bacha na tom, u toho projektování vždycky, tam je blbý prostě, vy získáte tu cenu prostě jako rozpočtovou
až úplně na konci, jo, až je to úplně celý hotový, až je vydaný stavební povolení, až prostě ten projekt je úplně do poslední části hotový, tak na začátku máte vždycky prostě nějaký požadavky, co tam chcete, co chcete stavět a máte nějaký daný finanční limit, ale tu cenu, to jsou vždycky jenom prostě dohady a je to strašně nepřesný, jo, vy fakt až úplně na konci toho projektu vždycky získáme nějakou cenu, která je daná položkově podle RTSky a pak se to prostě plus, minus 10, 15, 20% vysoutěží, jo, akor když je to rekonstrukce, to je úplně jako, to je jako nevýhoda tady toho oboru, že jako to, co tady plácáme, ty částky, jako to jsou prostě fakt dohady, jo, a nikdo to nemůže vidět a myslím, že bychom do toho neměli jako do budoucna vůbec zabředávat. My máme na to nějakou představu, kolik do toho chceme dát peněz, ale ani ten projektant to prostě nikdo neví, kolik to nakonec vyjde. Jo? A všechny ty částky, co se tady zmiňují, včetně tady těch 82 milionů, jako to jsou fakt jako, to jsou jenom odhady. Jo? A když se zeptáte 10 lidí, tak 10 lidí vám řekne úplně jinačí částku. Jako fakt, já bych počkejme, až se udělá realizační projekt, budeme vidět rozpočtářskou cenu, pak se to vysoutěží a budeme mít reálnou cenu a pak se domluvíme, co a jak dál, ale fakt nepouštějme se tady do těch debat o těch cenách, jo, to je fakt jako nesmysl, jo, úplně, jako to nikdo neví tu cenu, jo, a všechny ty částky, co tady padají, tak to je prostě, jako to jsou naše představy, kolik bychom za to chtěli dát, na začátku jsme si říkali, že do toho dáme 40 milionů nebo 30, potom víc, ale jako To se nezakládá vůbec jako na žádných jako reálných jako faktech, jo, jako bacha na to, jako tu cenu nevíme, jo, fakt jako my jsme s tím neměli tady tak jako operovat s těma cenama, jo, máme teďka před dokončením realizační projekt, až bude realizační projekt hotovej, tak budeme vidět rozpočtářskou cenu, pak se to vysoutěží a budem vidět prostě reálnou, jo, pak tam vzniknou zase nějaký více náklady a ta cena bude zase trochu jiná, ale jako fakt neházíme tady těma částkama, jo, já doufám, že tady kolegové, pan František Komínek, Petr Helička mě prostě podpoří v tom, ale tu cenu, fakt částky, co tady padaly, to je prostě vlastně nesmysl, jo. Děkuju. Petr Helička, přihlášen ještě. No já tě určitě podpořím, protože v rámci té rekonstrukce je to přesně tak. Já jsem chtěl jenom upozornit na to, že na začátku ta debata byla o rekonstrukci zimního stadionu, buď za nějakou částku, která se může vyšplhat až sem, nebo uvažovat v rámci strategického plánu novej zimní stadion, kde víme ten rozpočet dopředu v rámci té nové stavby a kterou teďka proklamuje jako třeba typový řešení agentura. To padlo už tenkrát. Já to zase neříkám kvůli tomu, že jsme v době, kdyby jsme se teďka rozhodovali o tom, že máme stavět na zelené louce prostě někde nový zimní stadion. Já to říkám jenom kvůli tomu, proč mě přijde dobrá ta podmínka těch 40 milionů té dotaci na rekonstrukci do toho starého, protože pokud to tam nebude, těch 40, tak fakt jako do budoucna se bavme o tom, že vyspravíme to, co je potřeba na zimáku, aby se to dalo, ale bavme se o strategické investici na novém místě. Ten zimní stadion z urbanistického hlediska je špatně, z architektonického hlediska vlastně nepřináší ta revitalizace toho zimáku nic, co by povyšovalo, což není špatně, je to prostě statut quo. Takže pojďme se do budoucna bavit o tom, že by to mohlo nastat a co budeme dělat, když nevyjde dotace. Proto jsem řekl, že nemám problém s tím, že když už jsme dovalili ten projekt tímhle způsobem do tohohle bodu a můžeme získat těch 50 milionů pro města, tak je logický to podpořit. Ale musí tam být těch 40 milionů, jinak je to prostě nehospodárný z hlediska rozpočtu města. A všichni víme, jaký ten rozpočet teďka je a jak došel na úbytě díky pandemii a nevíme vůbec, co bude příští rok. Ale jako ano, ale je pravda, že když se zvážeme k minimálnímu zisku 40 a bude to 39, tak se možná
nejeden z nás jako bude chytat za hlavu, jestli jsme to dělat měli nebo ne. A v tom jako si myslím, že má Pavel Blažek asi pravdu. A Pavel je teda přihlášen do diskuze. Já jsem přesně tohle chtěl říct, protože pan starosta asi mě velice dobře poslouchal, pochopil to přesně. Když si tu podmínku tam nedáme, tak přesně, pane Veličko, to, co jste řekl, můžeme kdykoliv udělat. Když si ji tam dáme a bude to 39 999 korun, koruna chybí a můžeme to zahodit. Takže když ta podmínka tam nebude, tak kdykoliv se potom podiskutujeme, ano, je ta suma získaná nižší. A teď se bavíme, jestli to teda to usnesení změníme a prostě to nepojedeme do toho projektu, nebo půjdeme. O tom to je. To je ta logika. Pan starosta to přesně teď popsal. Petr Velička, přihlášen. Já si myslím, že ta logika je úplně jedno, protože i když tam ta podmínka bude, tak my jako zastupitelstvo můžeme rozhodnout, že v případě zisku dotace 39,99, takže do toho jdeme. Ale bude to celou dobu deklarovaný, jakým způsobem k tomu přistupujeme. A ne, že se budeme potom hádat, jestli ta dotace ve výši 17 milionů nebo 20 milionů je dostatečná. Jo, jako já si myslím, že úplně to stejný je prostě možný revokovat v rámci zastupitelstva. To lze taky. Jo? Stejně tak, jako lze získat dotaci a říct, že ji nechceme. Jo? Že prostě ji nepřijímáme. Takže ono to je skoro jedno, těma 40 prostě deklarujeme, že to je nějaký náš jako limit. Že? Ale jako, když to bude 39, tak je to taky potom blbý. Jo? Pavel Blažek ještě jednou. Já opravdu naposledy. Jo. Zkuste si jenom představit, že ta podmínka bude v tom původním znění, bez toho limitu, tak je přece jakékoliv další naše rozhodnutí jednodušší, když ta podmínka tam zůstane. Nemusíte revokovat usnesení, prostě přijmeme, nepřijmeme. Ono to se potom stěžuje to rozhodování ve chvíli, kdy to bude jako, nevím... No to rozhodování právě bude o ty 30, jo, a teď jo. Se budeme bavit no o tom, jako jestli jo, nebo ne. A to si prostě sedneme a vyříkáme si to. Ano, ne. No, tímhle si tu diskuzi úplně uzavíráme. Těch 40 by znamenalo, že už bychom to měli vyřešený. Jako. Josef Komínek, přihlášen jako další. No já se vás teď zeptám, pane starosto, a co když ta projektová cena, anebo vysoutěžená cena, potom klesne 20 milionů, plácám třeba teď, a ta dotace bude potom už jenom třeba 34 milionů. Tak to taky jako vrátíme? To bych si strašně přál, aby se tohle stalo. Nesmírně bych si to přál, protože kdyby to kleslo o 20 milionů, tak my pořád dosáhneme na těch 50. Jo? Skoro. Jo? Protože my víme, že když ta cena bude 75 milionů, tak pořád je šance získat tu dotaci v té maximální výši, jo? Je 70%. Takže to by bylo úplně skvělý, jo? Kdyby se podařilo. Ale něco mi říká, že se to úplně nestane, tahle. Ale tak uvidíme. Každopádně já jsem tady, magistr Blažek teda vnáší protinávrh, že bychom odstranili tady ten dovětek. A pokud už se nikdo nehlásí, tak do diskuze, tak pojďme prosím hlasovat. Pro 15, takže bylo schváleno, to znamená římská 2. A k bodu římská 3 prosím paní inženýrku Kašparovou. Dobrý den. Předpokládám, že by se hlasovalo o variantě 1, římská 1, kdyby byl odkupován,
odkupována jednotka 1091/2, spoluvlastnický podíl na pozemku a společných částech budovy a soubor movitých věcí, který je uveden v příloze. Prodávající společnost Aqueco Gastro SRO za tento majetek požaduje 6,5 milionů korun a dále požadují zřízení předkupního práva. Mám příslušné usnesení. Myslím, že je to zbytečné. Přečtěte variantu číslo 1. Varianta číslo 2 se liší akorát v tom, že je připravená, jakože zastupitelstvo města neschvaluje. Zastupitelstva města schvaluje koupy spoluvlastnického podílu ve výši 1335 6692 na pozemku parcela číslo 1320/2. Zastavěná plocha a nádvoří, koupy jednotky číslo 1091/2, jiný nebytový prostor, v budově číslo popisné 1091 bytový dům, a to všech, včetně všech součástí a příslušenství. Koupy spoluvlastnického podílu ve výši 1335 6692 na společných částech budovy číslo popisné 1091, vše v obci AKU Velké Meziříčí, a koupy movitých věcí uvedených v příloze tohoto usnesení ve znění přílohy k dodatku číslo 3 nájemní smlouvy od společnosti Aqueco Gastro SRO se sídlem Třebícká 10 Velké Meziříčí za kupní cenu ve výši 6,5 milionů korun. Součástí kupní smlouvy bude zřízení předkupního práva ve prospěch prodávajícího. Já bych v tuto chvíli chtěl k tomu mít takovou krátkou řeč. V prvé řadě zástupci společnosti Aqueco jsou zde v budově přítomní, jsou v koncertním sále a připraveni pro zodpovězení vašich případných dotazů. Tohle je věc, kvůli které jsme se neformálně scházeli před minulým týdnem, abychom se na ty prostory podívali, aby všichni zastupitelé věděli, co bude předmětem dnešního jednání. Je to ten důvod, proč, nebo nepřímo ten důvod, proč se tady taky dnes zde scházíme. Jde o to, že abychom měli šanci čerpat dotační peníze, tak musí dojít k majetkoprávnímu vypořádání a město Velké Meziříčí musí být 100% vlastníkem celého objektu, který je předmětem toho projektu, potažmo té žádosti. K této věci, to znamená k odkupu toho podílu, byly vyhotoveny dva znalecké posudky, jeden objednán městem, druhý objednán soukromým vlastníkem. Oba ty posudky hodnotí cenu obvyklou v této chvíli a hovoří tak, že jsou oba vlastně nižší než ta cena požadovaná tím vlastníkem. Ten vlastník na to samozřejmě má právo tu cenu požadovat takovou, jakou uzná za vhodnou, i s odchylkou proti tomu znaleckému posudku, a za normálních okolností by se tím město řídit nemělo, nebo nemělo by na to přistupovat, ale v tuto chvíli, pakliže chceme jednat jako řádní hospodáři, tak je pro nás účelnější při vědomí si výše té dotace, kterou lze získat, tak je pro nás účelnější, efektivnější pro realizaci tohoto záměru přistoupit na tuto cenu, zrealizovat tento nákup a neodepřít si tak možnost zisku dotace v té výši, která značně převyšuje tu naši investici. To znamená, kdybychom vlastně to vůči sobě odečetli, tak při realizaci tohoto obchodu máme možnost získat 43,5 milionů korun maximální výši v určité dotaci, když to porovnám. Tak to jsem považoval za důležité, aby tady zaznělo, a na tomto místě otevírám diskuzi. Jak už jsem řekl, zástupci společnosti Aqueco jsou zde prostřednictvím videokonference přítomní, takže pakliže má někdo zastupitelů zde přítomný dotaz, tak se na ně neváhajte obrátit. První přihlášená magistra Bíbrová. Dobrý večer, ještě naštěstí ne, ale dobrý hezký podvečer. Vážené dámy, vážení pánové, já tady jsem ráda, že slyším vlastně vysvětlení od pana starosty, které se týká tohoto bodu.
Mě zaujala vlastně výše té ceny, ale přečeno různost těch obou posudků z toho důvodu, že jeden posudek si tedy objednávalo město, ten vypracoval pan inženýr Klapa, jednak si vypracoval ten posudek v prosinci 2002, kdy ještě nebyla schválena nová vyhláška. To znamená, že na základě žádosti společnosti Aqueco pak dodatečně vypracoval ještě další posudek a ta cena na tomto posudku je 3800 až 4000 korun. Tady je tržní cena v prosinci, že byla jiná, pokud by byla jiná, pokud by nenastala pandemie koronaviru. Milionu, ne tisíc. Já jsem řekla tisíc, pardon, tak to se omlouvám. Takže tam je milionu. Tahle cena byla tedy stanovena odborným odhadem za využití metod věcné, výnosové a porovnávací. A my máme tady ještě vlastně tu druhou cenu, která je zpracována inženýrem, architektem Hermánkem a ta se nám liší. Ta je tedy ve výšce, ta je tedy tržní cena, je v lednu 2021 zpracovaná podle té nové vyhlášky ve výšce 5980 tisíc korun. Pardon, milionů, já tady pořád vidím tři nuly, tak říkám tisíce. Takže milion korun. Mně se jedná o to, že vlastně tady ještě v dopise Jurkových máme poznámku, že v úvodu, že cena 7 milionů korun je včetně vybavení, které tvoří jeden funkční celek. My ale musíme pokládat za jeden funkční celek pouze stavbu a pozemek. To znamená, že nejsme povinni kupovat movitý majetek, i když samozřejmě můžeme uvažovat o tom, že jako správní hospodáři tento majetek později využijeme. Zatím jsem tady ale neslyšela tady dobu, za jakou se má ten stadion případně realizovat. Ano, tady nevím, jak dlouho tento majetek bude město vlastně mít v úschově. Pak další informace, kterou jsem získala, je vlastně to, že cena, která se jedná, když kupujete podíl zpět z nějaké budovy, tak ta cena by měla být nižší. Pak ještě tady je otázka nájemce, který v těchto prostorách zatím je, setrvává, takže podepsané nájemní smlouvy, což by zase cena měla být nižší. Takže vlastně bych byla ráda dospěla k tomu, jaká z těch cen, protože cena města, teda lépe řečeno cena znaleckého posudku města, je, jak jsme tady již slyšeli, 3,8 až 4 miliony korun. V podstatě bude záležet v tuto chvíli na zastupitelstvu, protože samozřejmě, jak mám informace, proběhla jednání a majitel objektu trvá na ceně. Nicméně si myslím, že jak jsem tady slyšela, jsme správní hospodáři, měli bychom se chovat jako řádní hospodáři, takže bych byla ráda, aby případně soudní znalec mě vysvětlil, protože používá srovnávací metodu, jakým způsobem vlastně to spočítal, protože ta cena odpovídá vlastně součtu ceny, která je za budovu, potom plus pozemek, minus vlastně podíl, jak řečeno vyjádří se podíl, který ta restaurace představuje. A my se bavíme o 133 metrech čtverečních plochy zastavěné. To znamená, že cena za ten metr čtvereční zhruba vychází na 45 tisíc korun. Jak tady pan architekt Hermánek zmiňuje ve svém posudku. Takže to je z mé strany vše. Dobře, já jsem zaznamenal teda několik dotazů. V tuto chvíli jsem schopen asi reagovat, nebo si vybavím dva. Jeden se týká toho, jak město to dlouho bude, nebo tři, jak město to dlouho bude držet, bez, než dojde k té realizaci. Dokumentace pro provedení stavby je zasmluvněna do dubna tohoto roku. To znamená, že při převzetí toho díla bychom měli mít výkaz výměr a můžeme vlastně spustit kroky vedoucí k vyhlášení výběrového řízení na dodavatele stavebních prací. To znamená, že pokud všechno půjde dobře a získáme pro to úvěr, tak v letošním roce ta stavba určitě může být zahájena.
Potom jsem zaznamenal to, jakým způsobem ten znalec mě to posuzoval. Já si myslím, že, nebo nikdo z nás si myslím, že to tady asi teď by neměl komentovat, to je prostě odpovědnost toho znalce, proto on má tu autorizaci a je to jeho odpovědnost, aby, když něco takového jako kontaktuje a vydá, tak aby byl schopen jako vysvětlit, proč. Dotazovat se můžeme, ale opět, a už jsme dneska psali v tom e-mailu, myslím si, že tady to dnešní jednání prostě není o tom, jestli tady ten konkrétní bod bude ve výši 6 milionů nebo 6,5 milionů, i když samozřejmě, jak si správně řekla, jako řádní hospodáři, bychom měli apelovat na to, aby se to potkávalo s těmi posudky, o což jsme se snažili, aspoň já s čistým svědomím řeknu, v maximální možné míře, jsou to hodiny různých jednání, která probíhala v posledních týdnech, a ta cena prostě, kterou má právo požadovat prostě majitel, jakou uzná za vhodnou, je taková. A já když to porovnám s tím, co nám to umožní získat za peníze, pokud dojde prostřednictvím tady toho nákupu k majetkoprávnímu vypořádání, tak mě to prostě smysl dává. Jo? A co se týká pokračování toho nájemce, tak to mě doplní paní Kašparová. V současné době je uzavřena se společně s Aquico Gastro nájemní smlouva. Pokud město se stane vlastníkem budovy, vstupuje do pozice pronajímatele a musí tuto smlouvu dodržet. Tuto smlouvu máte včetně všech dodatků uvedenou v důvodové zprávě, takže tam je smlouva uzavřena do roku 2026. Pak se samozřejmě bude jednat o dalším prodloužení. I v té smlouvě jsou podmínky prodloužení potom v roce 2026. A samozřejmě to závisí na rozhodnutí zastupitelstva, zda to věc přijme nebo ne. Ale Ivo, já nevím, jestli tam ještě neopomenul nějaký dotaz. Omlouvám se, nevybavím si to všechno teď. Já asi k tomu jenom můžu sdělit to, že z mého pohledu vlastně je pro mě jakoby akceptovatelnější ta cena za 4 miliony korun. Tím, že, jak už jsem doufám, že v předchozím hlasování se nespletla, dotaci samozřejmě bych podpořila, ale za tuto částku. To je vše. Dobře. Další je přihlášena magistra Kamenová. Já jsem chtěla jenom říct, že na mě teda od začátku bliká jako červená opravdu tady ten rozpor mezi těmi cenami. A pro mě jako pro laika je velice těžké posoudit, která z těch obvyklých cen je opravdu cena obvyklá. A je těžké se rozhodnout a hlasovat, protože všichni tady směřujeme k tomu, aby ten zimní stadion byl rekonstruován a tu podmínku chápu. Ale ta cena opravdu v současné době, já si myslím, že i ta celostátní krize koronaviru určitě má vliv na ekonomiku, na ceny, ale říkám, já jsem laik a pro mě je velice těžké to posoudit. A nepřipadá mi hospodárné odhlasovat nejvyšší cenu. To je cena, kterou žádá majitel. Já se jenom zkusím zamyslet nad tím, o čem se tady vlastně jako bavíme. Pokud tomu teda správně rozumím, tak máme dva znalecké posudky. Řekněme, že bychom přistoupili nebo akceptovali ten vyšší, který je bez 20 tisíc 6 milionů korun. A více teda blíží představě současného vlastníka, takže bychom ušetřili 520 tisíc korun. A to by teda rozhodovalo o tom, jestli tady tu celou akci, která se blíží ke 100 milionům, budeme teda realizovat nebo nebudeme. To si myslím, že ta diskuze by neměla být tady o tom. Jo? Ta diskuze, pokud měla být a měla se o tom jako rozhodovat, tak to mělo být možná před rokem. Jo? Myslím si, že teď jsme tak daleko a zrovna v tomto bodě se bavíme o takové částce, kterou z pohledu těch posudků musím rozporovat i já, rozhodně, ale to nelze jako vidět takto černobíle, jo, pokaždé. V momentě, kdy vím, jaká je ta protiváha a že je pro město vlastně jako mnohem výhodnější, tak tohle je pro mě a myslím si, že pro celé zastupitelstvo by měla být jako akceptovatelná cena za ten benefit, který je možný díky tady tomu vlastně jako čerpat při tom investičním záměru. Zároveň pravdu s čistým svědomím můžu říct, že
Můžu poprosit i zástupce firmy Aqueco Jurkovi, aby mi to potvrdili, nebo bývalého starostu například Necida, který taky u toho jednání jednoho byl, že prostě ten tlak z naší strany na ponížení té ceny byl maximální. Ta cena byla původně ještě vyšší, kterou požadovali současní vlastníci. A zkrátka toto je nějaký limit, pro který oni logicky s právem toho vlastníka jako prostě nepůjdou. Takže tak to je, taková je nabídka. Za normálních okolností bychom asi na ní nepřistupovali, pokud by proti tomu nebyla ta viděna získání dotace v takové výši. Jo. A pokud by ta cena byla o 500 000 nižší, odpovídala by tomu znaleckému posudku, tak a jenom kvůli tomu bychom se rozhodli pro realizaci tohoto záměru, tak to úplně jako podle mě to takovou váhu mi zkrátka nemělo jako, jo, v tomto objemu finančním. Pan Blažek, další přihlášen. Já jsem to pozorně poslouchal, v podstatě jsem chtěl obdobným způsobem říct to samé, co říkám pan starosta. Jo. My bychom se měli dívat na to, co z toho získáme, za jakou koncovou cenu zrekonstruujeme nebo opravíme ten zimní stadion a v podstatě ta částka asi 6 milionů, 3,5, mě v podstatě dneska ty posudky ani tak nějak moc nemusí zajímat. Jo. Je to pro mě víceméně orientační záležitost, protože v celkové míře ten benefit, jak to nazval starosta, který získáme díky té dotaci, převyšuje to, jestli někomu dám o nějakou sumu vyšší částku za tu restauraci nebo ne. Jo. Takže asi tak. Já to třeba přirovnám. Jo. Víte si, že si budete koupit byt za 2 miliony a někdo vám na něj mega dá? Jo, tak jako. Doktor Juda? Já jsem to asi špatně pochopil, jako to, s tou cenou to je jasný, ale tam je napsáno, že teda jako ten majitel dostane předkupní právo zase, aby to koupil zpátky a teďka paní Kašparová říkala, že bude mít pronájem do roku 26, tak tomu nerozumím, jako. On se to bude moct koupit zpátky hned, jak dostaneme dotaci, nebo jak se to zrekonstruuje, nebo co to je to předkupní právo? Kdybychom to chtěli prodat někdy v budoucnu, tak on bude kontaktován jako první. Ale pronajímáno to je ještě jako třetí, to je ta současná provozovatelka, že to z toho sportbaru, ta tam má nájemní smlouvu a ta nájemní smlouva jako pro ní pokračuje. A ta má tu smlouvu s tím majitelem, s tím Aqueco. A ona ji bude mít s náma teda tím pádem. Aha, jo, dobře. Tak děkuji. Já bych tomu chtěl říct svůj postřeh k této záležitosti. Město nebo kraj má záměr realizovat nějakou stavbu, jakoukoliv, a k té realizaci musí vykoupit určitý nemovitosti nebo pozemky. Samozřejmě jsou na to nějaké ceny obvyklé, jsou na to zpracovány posudky a většina těch realizací takhle proběhne, nebo odkupů. Ale jsou případy, kdy na odhadnutou cenu prodejce nepřistoupí a pokud ten záměr se má realizovat, tak je na zvážení míra nad tu, řekněme, odhadnutou cenu nebo doporučovanou cenu, kterou je kraj, město atd. Schopno akceptovat. Beru to tak, že tohle je podobný případ. Něco chceme, zvažme, zda jsme ochotni dát víc, ale říkám, děje se to, není to nic neobvyklého. Další přihlášen Radek Necip. Děkuji za slovo, pane starosto. Znalecké posudky samozřejmě rozhodují o ceně nemovitosti, zvlášť ještě když se to posouzovalo kvůli daním. Ale já, když jsem končil, tak jsme vlastně s Magdou začali ten koncept, že jsme většinou preferovali znalecké posudky. Předtím si dobře vzpomínám, že jsme měli takzvanou mapu a vykupovali jsme pozemky za nějaké částky, třeba na protipovodňovky
za 150 korun a tak dále. Většinou jsme se tam skutečně většinou potili, abychom přesvědčili ty lidi, že to bylo smysluplné pro město. A vrátím se k obchvatu. Obchvat, jihovýchodní obchvat Jihlavy se vykupoval za 500 korun za metr, přičemž znalecký posudek těch polností a lesů byl 10, 12, 15 korun. Takže kraj záměrně vykupuje s takovouto částkou, aby získal do budoucna velkou hodnotu, která se tam promítne v té silniční síti. Proto já jsem to taky diskutoval s panem starostou a byl jsem účasten toho jednání. Já si pamatuju do dneška, jak to vzniklo. Tehdy město nemělo moc prostředků, tak se vlastně domluvilo, rada se domluvila s hokejovým klubem a hokejový klub, dá se říct, zatlačil na pana Jurka, aby to vybudoval. Samozřejmě nějak to vzniklo. Jak jsme se bavili o těch projektech, vždycky se to nabaluje, vždycky se něco vylepšuje. Taky jsem stavěl svůj rodinný dům, taky jsem si myslel, že to bude stát 100 peněz, ale nebylo to pravda, bylo to 120. Vždycky něco ten vlastník anebo ten projektér něco objeví. Takže za mě je to hodnota, kterou musíme zaplatit, pokud máme nárok získat šanci v té dotaci. Takže za mě, a mám to i vydiskutované, správníky z kraje, nebudu zmiňovat jména. Ano, i tohle to se stává a je to legitimní, pokud zastupitelstvo rozhodne, že je to bonus pro město, tak nic se nestane, když ta cena bude trochu vyšší, než si představují třeba někteří další. Děkuji tady za to upřesnění ještě. Protože nikoho dalšího přihlášeného nevidím do diskuze. Není tam? Není. Tak pojďme prosím hlasovat. A hlasujeme o bodu římská 3 v rámci tohoto usnesení o variantě číslo 1, tedy zastupitelstvo města schvaluje koupy spoluvlastnického podílu a tak dále. Hlasujeme, prosím. Pro. Tady ten bod byl přijat. Děkuji vám. Děkuji inženýrce Kašparové. Poprosím bodu 4 a 5, římská 4 a římská 5, a 5 pana Šilhavého. Tady bych si dovolil navrhnout, abychom, protože římská 5 se týká už jenom přidělení úkolů, tak tom hlasovali dohromady. Prosím, pane Šilhavý. Bod římská 4 zastupitelstvo města schvaluje. V případě přiznání dotace financování tohoto projektu v kombinaci s přiznanou dotací, úvěrem a vlastními zdroji dle konstrukce úvěru uvedené v důvodové zprávě. Zastupitelstvo město ukládá inženýrce Bance Brodské sdělit usnesení zastupitelstva města společnosti termín 26.2.2021, za druhé magistře Zdeňce Zemanové v případě varianty 1 připravit kupní smlouvu v podpisu termín 26.2.2021 a za třetí inženýrce Pavle Polové připravit materiál pro projednání zastupitelstva města, zde teda návrh změny datumu z původního 23.2.2021 na termín 13.4.2021 v rozsahu bodu 4. Když už tady byly změněny ty termíny, kdy mám být připravena kupní smlouva, tak aby to někomu nepřišlo zvláštně, se kvůli tomu dneska scházíme a termín je 26.2., tak jenom pro informaci, kupní smlouva bude podepsána zítra. Předpokládám. Protože tady jsme jenom jedna strana. Tak, prosím, nikoho nevidím přihlášeného, tak prosím hlasujme o bodu římská 4 a bodu římská 5.
21 pro. Tím pádem celé usnesení ve všech bodech bylo přijato. Já vám děkuji, děkuji panu Šilhavému a celému týmu lidí, který se na přípravě tady té věci podílel. A závěrem otevírám diskuzi v bodě číslo 8, ale jak už jsem vás žádal, tak nějaká proběhne i po ukončení tohoto zastupitelstva. Prosím vás, vyhlásím přestávku a prosím vás, abyste se sem za 10 minut zpátky vrátili, budeme pokračovat tady v tom sále už bez přítomnosti jak veřejnosti na videokonferenci, tak všech, kdo nejsou členy zastupitelstva města. A přesto v rámci dnešního řádného zastupitelstva otevírám diskuzi, pakliže někdo něco chce diskutovat v tuto chvíli, má možnost. Protože se nikdo nehlásí, tak já v tuto chvíli vám všem děkuji. Končím zastupitelstvo, respektive dnešní zasedání zastupitelstva města a ještě takto oficiálně tedy sděluji, že